Musím uznat, že tohle hlasování bylo celku očekávaně jednoznačné. Samozřejmě vyhrál Tyler Miles. Ne, dobře. Co máte proti Tylerovi, ty vole? Pro vás prostě Luka zaujal víc, že? Vrah jeden, vy jste taky, vole. Brr. The news is tightening. The police are closing in on me. They'll be back, and next time they'll take me in. Agatha was my last chance. She's the only one who seems to understand what's happening to me. I just hope this time she'll give me some answers. No. To jsem sám zvědav teda. Ding dong. Ne. Lukas už jde rovnou dovnitř, už prostě ví, jak to tady chodí. Teda jako jestli může kdokoliv takhle vejít, tak se divím, že je ta žena ještě naživu. Agatha? Agatha, it's Lucas. Co ti havraní, ty už asi umřeli někteří, co? Schválně se na ně půjdu podívat. Protože očekávám, že někteří asi úplně moje počínání nepřežili. Aha, ten tam byl, tak to bylo dobrý, tak jenom tuhle prázdnou klec jsem nakrmil. A to je prázdný? Ne, tak stejně tady má... stejně bylo moc málo možností na to nakrmit všechny havrany. Nebo vrány, nebo co to sakra je. To je celkem jedno. Someone just went out the window. Oho. Sir, I need to get your name before I can record your message. Sir, the police cruiser will be there in just a few minutes. Can you hear me, sir? Oh. Agatha. Ježišmarja. Mrtvá. Nebo ne? She was the only one who could help me, the only one who knew. No, ale teď rychle vypadni, Otava. Maybe she left me something. The answer could be here somewhere. Quick, I still have a few minutes to search her apartment before the police get here. Jo, super. What brings you here, young man? Tell me, what is your cage like? Jenom teda bych rád řekl, že tady budou všude tvoje otisky, jako jo, uvědomuješ si to, když to budeš prohledávat. V koupelně? Počkat. Tady něco bylo. Docela zajímavý záchod. Dobrá, musíme pohnout. Ztrácím zbytečně čas tady. Ne, to mě nezajímá, mě zajímá ta skřínka. Ani prd. Ho. Stuffed out. Mě se jíří, jak on se zasekává o spoustu věcí. Teďka v tuto chvíli se snažím dělat rychle. Co ten stůl tady? A vlastně ne, to je ta přece. To je ta její... to je její vozík. Dobře. No hádám, že mi něco někde zanechal, ale já to samozřejmě nenajdu, protože jsem loser. Ne, tady nejsou dveře, ty jsou až tady. No krmit je asi teď nemá cenu úplně. Tak jsem nic nenašel, no. Myslím maximálně, že by bylo něco tady.
Dolu. Sorry, hoši, nenakrmím vás tentokrát. No nic, já mizím, já jsem nic nenašel. Aha. Já budu muset vypadnout okr... Ježišmarja, Jiříku. Aha! Jiříku, už jdou, bacha! Utíkej! No jo, no, tak to jsem posral, no. Já jsem to chtěl utíct s tím oknem, no. Aha. Dobře, takže znovu. A lépe. Skříň je zamčená, to víme. Dobře, asi na tu skříň doufám. V koupelně snad nic. To nedává smysl. Taky nechápu, proč tam stál jako retard a neutekl z toho okna, nevylezl tím oknem, ale dobrá. Tady nic. Tady. Jenom leží Agáta. Přes kterou se nedostanu dál, to mě trošku taky vytá. To se určitě pám na tu sochu. Sort of African totem. I don't care. The clock has stopped. Sova. Dobře, co když nakrmím ty? Ha? Co když nakrmím ty hrány, havrany, černý ptáky? Aha, skříň. Zavři to, šup. No time. No time. Vlastně teď mě na to sama upozornila, na ten pitlík, že jo, logicky. Máš klíč, vole? Ha? Moment. Teď mám klíč. Budem či to ty retarde? No tak, ale to si děláš kozy normálně. Tak dobře, co jiného? Pokud to není nějaký bullshit ve stylu o, ty jsi ten klíč nevzal, vole. Ještě mě napadá něco třeba v kuchyni. No tak to moment teda. Já se schválně, já se nechám chytit. Ale je nejlepší, když běžíte schválně k té skříni, abyste ji odemčili a on vám řekne, je zamčená. To je super, ale co kdybys to zkusil, tyjo, Lukasi, ty geniální ptáku. No. Dobře, a co teda, kdybych zkusil odemčit některou z těch klecí? Ještě mě napadá. Blibli. Hey, there's a piece of paper in the cage. Aha.
Taky odemči. Tak to potom dobrá. Ale jako fakt mě zaráží, že by to aspoň neskusil, jakože. Víte co, aby... Noviny? Šel si několikrát uboda už v roce 28. Neměl bych za sebou zamé stopy? Asi ne, dobrá. Můžu vyjít hlavníma dveřima, když mám to dostatek času, nemůžu. Dobrá, takže mizíme tím stejným oknem, jako vymizel vrah. Vymizel, tyjo. Dobrá, Agáto, měj se krásně. Ještě na to, že jsou tam všude moje otisky prstů, teda no. New York police. Anybody there? Hey Kevin, call an ambulance. There's a body on the floor. What's up? Anybody home? What's up? Tyler? I didn't expect you so soon. Be a good boy and preheat the oven. Oh, and pour us a couple of glasses of champagne from the fridge. I'll be out in a minute. No dobrá, no. Ani nic mi teda neřekla, nakolik ji mám zapnout a tak, no ale tak dobrá. Milá, jož, skleničky tu jsou. A je rozumné chlastat? Nebo mi snad něco, když už nezapomněl Tyler na výročí, nebo něco takového. A je docela vtipný, když mu řekne, nečekala jsem tě tak brzo. Hello, Detective Miles. Do you know what day it is today? Já jsem měl pravdu. Well, we already had Christmas, so 4th of July? No, that's summer. No, you got me. Tyler. To je naše výročí. It's been exactly 2 years since I met the woman of my... No! Já si dělal srandu. I feel like dancing. Tak co tam dáme? Green Day? Ne. Beyond Two Souls. Tak to bylo dobrý. Ale to je spíš hrát... Mám pocit, že někteří fanoušci budou v komentářích velice trignutí zase. Let it go. Ale prosím tě, technické KO lásky. To je text. A že by si aspoň někam pozval, ty brďo? A tak ty nemáš čas, no. A máme to tu znovu. Plus 30, no já se nedivím. A dáváme tu další hlasování, ne? Co?
To bylo hodně krátký teda. Tyler gave me a full report on what happened at Nazer and Jones. He emphasized that one of the employees was behaving strangely. A guy named Lucas Kane. Now, I had all the pieces of the puzzle. I just needed to put them all together to find our murderer. On my desk lay all the information from Nazer and Jones. On Tyler's desk, the clues from the restaurant. The identity of the killer was here somewhere. No, my to víme, je to Lucas Kane, prosím. Ne, s Jojem si hrát. Už, a já to zkusím. It's completely idiotic, but it helps me think. Aha. Oops. It's completely idiotic, but it helps me think. Na to je, za to je určitě achievement. Možná. Já nevím. Ah! Stihl jsem to. To je borec ta Karla. Kolikrát to musím udělat? Doufám, že jenom třikrát. Já jsem to zmršil. Ještě jeden pokus. Ne, teď už to neudělám ani jednou. Trefil jsem to dvakrát za sebou a teď už to prostě nedám. Takže jdeme řešit vraždu. Karlo, přestaň si rád s Jojem. A jdeme na to. Ho? Kdo teď volá? Detective Valenti. Hi, Carla, it's Garrett. I called to tell you that I sent you the results of the testing we did on the prints on that pen. Tak. They should already be in your email. Toto se nepovedlo. Perfect. Thanks, Garrett. I'll take a look right away. The taxi company should have sent you a list of taxi destinations from the same street as the diner the night of the murder. It should be on the fax in your office. Thanks. Bye, Garrett. Bye, Carla. Karlo, jak to děláš, tyhle věci? Wow! Takže mimochodem, pokud se to nepostřeli, tak na mailu mám nějaké informace, taky na faxu. Hádám, že jsem našel bug. Ale tak to jsem udělal, bullshit. Dobře. S tím asi autoři nepočítali. The list of taxi destinations on the night of the murder. If the killer left the scene in a taxi, his address might be here. Není, protože já jsem odjel metrem. Aha, jakože můžu si pamatovat dvě věci a na základě toho to dám dohromady, jo. Ale Karlo, no tak ty zívneš a hned seš ve stresu? Jsi taky divná banda lidí, Američani normálně. Lucas Kane's fingerprints. Mhm. Takže máme otisky prstu Lucase Kane'a. Možná to bude u Tylera na mailu. Ale počkej. Tady máme otisky prstů. The killer's prints found on the murder weapon. Tím to spojím. Lukasi, sorry, ale jestli to chci... No, no, jo, já vím. Ale máme spojení. Come in. Hi, Carla. I saw the light was on, so I thought I'd, you know, come in and say hello. Nice to see you, Martin. It's calmer here at night. It helps me think a little clearer. Carla, this has been bothering me for a while. I need to talk to you. Aha, teď to řekne. I saw the killer from the restaurant. He saved a kid who was drowning in Central Park. The kid would have died without him. I was there when it happened. And it's stupid, but I just couldn't bring myself to arrest him after that. I just figured he'd earned a break. I'm really sorry. Oh,
don't feel too bad about it, Martin. I might have done the same thing in your place. Well, I'll be around for at least another hour. Damn reports to type up. Come and see me if you need some company. Catch you later, Martin. Dobře. Takže teď konečně oni se dozvěděli. A já to teda můžu už jít spojit. Takže, otisky prstů na vražené zbraní. Lukasi, sorry, ale toto se musí vyřešit. The killer's prints found on the murder weapon. Ano. Zapamatovat. Jestli chceme zastavit ty vraždy, tak musíme obvinit Lukase Kanea. Nemůžu sabotovat vyšetřování, prostě ne. No doubt about it, the prints from the restaurant and the pen come from the same person. I've got my first link. I'll need another in order to establish proof that Kane is our man. No tak můžu spojit toto. Ten papírek, který se našel jako záložka, s tím papírem, který teda ale nevím kde je, s tím co donesl Tyler z banky. No s portrétem to spojovat teda nemůžu, protože ten je loserovský. The list of calls made from the telephone at the restaurant on the night of the murder. The killer might have made one of these calls. No vidíte, dokonce se jste mohl volat z té restaurace, to jsem ani nevěděl. No Karla si zívne a minus 20, vole, úzkost už. To je knížka. The Shakespeare book found at the suspect's table in the diner. Karlo, jestli teďka zívneš, tak se naštvu. No proto. Portrét mi taky nepomůže, protože ten je totálně na houby. Co máme tady? The list of employees at Nacer and Jones. We have the name jo, jasně. Photo of everyone who works at the bank. Hey, here's Kane's file. Is he our man? Není, respektive tady to nemůžu spojit, protože ten portrét, co jsem nakreslil, stojí za Viliš. Tam je ten papír, už ho vidím. Tohle můžu spojit. The page mark corresponds exactly with the stock list found on Kane's desk. He definitely tore his bookmark from this page. Tam. This time there's no reasonable doubt. Lucas Kane is the restaurant killer. I've got to tell Tyler right away. Ne, Tyler nemá čas, Karlo. Tyler právě, řekněme... Já jsem si chtěl povídat s Milesem ještě. Nebo jak se, teda ne Milesem. Zkrátka tím důstojníkem. Tady je. Třeba i to zvedne. I stretch my legs a bit. Everything going all right, Martin? Martin. Everything will be great as soon as I'm done with all this damn paperwork. To je všechno. To jsem čekal. Asi hádám tudy, že? Jo. Jsem čekal něco víc teda. Mimochodem, velký spoiler. Lukas je vrah. Vy tam na sebe jenom ležíte. Musím to zvednout. Je to má povinnost. Yes! Stejně to dneska stalo za prd. We got him, Tyler. I'm on my way. Oh. Tyler, I'm warning you. If you leave me now, I will never forgive you. I won't be long, babe. Just sip some champagne and I'll be right back before you know it. I'm sorry, Sam, but this is really important. What about me? I'm not important? Tyler!
Tak asi hádám, máte dvě možnosti, to fakt nezvednete. Je možný, že to je další možnost, že to fakt nezvednete a vrátíte se k ní. Počka, co? Další vražda? Ale já si myslím, že pokud to nezvednete a vrátíte se k ní, tak tam prostě Tyler nejde. Když není to... Ne. Alma. I finally put all of the pieces together. All that's left is to arrest the killer. Captain Jones has given us everything we asked for. There's no chance of him escaping. Okay, this is it. Everybody in position. Copy that. Tam nikdo nebude, ale. To mě zajímalo, co by se stalo, kdyby Karla šla sama. You cover me. Okay. Co kdyby Karla šla sama? What the fuck? What the hell is this? Cover me. I'm gonna check the doors. Co je? Můžu něco jako zkoumat nebo asi? Ale i... Jste ve správném bytě normálně. Missed him. Well, he's running now. Za barikádu. Já jsem úplně v šoku. He's running across the street. What should I do, Carla? Stop him. We're coming. Copy that. Ale co se s tím bytem stalo? It happened again. Somebody died in the lavamatic. I saw it like I was there. Agatha's dead, so who's gonna tell me what's going on? Put your hands in the air. Damn. They already found me. I'll spend the rest of my days rotting in prison, and I'll never find out what really happened. No, it's not gonna happen like that. Teď to nesmím posrat. Mám na to očividně jenom 3 pokusy. Okay. Lukasi, a to ses naučil kde? Jako já vím, že podle toho tréninku dole, jako jsme zjistili, že asi umíš očividně karate, ale že jsi až takovej mistr. OK. A tak je pravda, že tahle hra vznikla v době, kdy byl Matrix neuvěřitelně populární. To je pravda. A samozřejmě Max Payne, že jo? To malé mě srazilo to auto.
drbal. Udrž se, Lukasi, nespadni. OK, a co teď jako? Že já to zřejmě mačkám normálně. A teď jim ještě zamává, ne? Co? Což je? No tak hádám, už se vyhnul čtyřem výstřelím na... Did you see what that guy just did? Shit, that's crazy. We need to catch him. Next time we won't get away. Jo. Takže tímhle šíleným výkonem právě končí další epizoda a budeme hlasovat zcela nečekaně mezi Carlo Valenti a Tylerem Milesem, kdy jsou oba na policejní stanici a asi tam sedí ve své kanceláři, říkají si, co to kurva bylo. Takže mějte se krásně, hlasujte a veštěte sem zvědav, jak to bude pokračovat.